Vidíte u dalšího sezení při nahrávkách tady tyhle ty úžasné hry. Která z nich je správně, asi tahle. Výtečně. Nemám nejmenší paměti, kde jsem skončil, chtěl jsem nahrávat znova co nejrychleji to šlo, ale bohužel jsem se k tomu nedostal. Předpokládám, že tohle všechno jsem proklikal. Já myslím, že jo. Tak, myslím, že jsem procházel jednotlivé místnosti, na konci dining room, kitchen. Citizens Cottage. Tak myslím, že tamhle jsem nebyl. Můžu jít ven? Hezky. Hurá, jde se dál. Mám celých 5 hodin zpátku. Hele. Docela smutná hračka. Vzhledem k tomu, že umřel. Jsem se taky mohl podívat, jestli někde není tlačítko, který by ukazuje všechny takzvané hotspoty, nebo jak se tomu sakra říká. Tohle radši nebudu komentovat. Ne. Ne. No teda. This looks like a child's doll. It seems to be a cuddly axolotl. Bit of an old thing to keep around. Indeed. Kdo si to nechává? Či pak je to postel? Počkat, to je servant. Jeden z těch služebníčků. Keči, koho jsme vlastně viděli? Máme tam tu krávu, či co to vůbec je? Nebo kozu? Těžko říct, jak je to antropomorfní, tak je to takový občas těžší. Ještě tam nahoře vlastně byli. Oh bože. Reverend! Jo, to je tamhle do oranžery. Umřel. Tak, co tu všecko máme? Vezmeme to zleva do zhora. I say, Winklebottom, I wonder if these chaps know what happened to Gilfrey. You could ask, but I doubt they'd hear, and I don't suppose they saw anything anyway. If they did, they wouldn't say. Parchanti. Jeden nevidí, další nemluví a další neslyší, no teda. A collection of gramophone records. Oh look, they have Sands of the Sea featuring periwinkle, flange and the crustaceans. I love their music. I think I'll stick to the classics. Bože, oni mají specifickou hudbu. Proč má tady ta hra lepší worldbuilding než moderní AAA hry? Gramofon? Myslím, že není označitelný. One of those newfangled gramophone players. The music plays through this trumpet. Modern technology is wonderful, just look how tiny it is. Počkej, tady tu razím P3. Now, let us have a look in here. Oh, just some papers. How boring. Not inherently so, but in this case, yes. They don't seem to be of any great interest. Although it does seem odd that they're in such a mess. It's almost as if somebody had been rummaging through them in a hurry. Best way, in my opinion, gets it out of the way. I much prefer reading things with nice pictures in them. Medical books have some excellent drawings. One would hope that you at least glance at the words, mind you. No to zavřelo, já se na to nemůžu podívat. Ah, look at him here, the pride of the Admiralty. They say he had the sea running through his veins. Jinak v jedné z minulých epizod jsem řekl, že audio té hry je trhaný, ne, to jenom pro mě ve sluchátkách. Pro vás by to nemělo být. Jenom zase z druhé strany to, co neslyším já, to, co uslyšíte vy, je můj mikrofon, který občas neprskne, jak to občas to nestíhá to základní deska, kterou tam momentálně mám, takže jsme... Hele, tady vytvořil jsem nevelkanku. Ah, this chap is Lord Malcolm Schmidt. I've met him in the house a number of times. A great speaker, although I'm not sure all it makes a good deal of sense. Jako to bych řekl, tady nedává ještě smysl to, že má... Proč má lidskou hnátu? Je to papoušek, proč má místo křídla lidskou hnátu? Proboha, teď ostatní nemají. Ostatní mají své kopejtka a to všecko. Proč zrovna on má lidskou hnátu? Malcolm, není to Moriarty z nějakého důvodu. Malcolm Schmidt, nic, připadá mi to povědomí nějakým způsobem, ale nemůžu, nevím proč. Looks most distinguished. Ta ruka! Generally yes, though not so much when food is around. He can get quite raucous at times. Ta ruka. Ah, look at this. It's Gilfrey and Ethelbert on their wedding day. A splendid time was had by all, I can assure you, Frumple.
Such a tragedy Geffelberta passed away so young. Yes, terrible business. Just terrible. Počkej, na tohle jsem klikal? Asi jo. Ah, look at him here, the pride of the Admiralty. Yep. They say he had the sea. Yep. Škoda knížky. Moje A knížky. collection of books, nothing of any great interest right now. Taková nudná zarážka tam. Zarážky může být pěkný. An award for Amphibian of the Year. A finer amphibian you could never hope to meet, eh, Frumple? A sporting trophy won by Gilfrey. He was always such a strong, fit chap. Won a few sporting trophies myself in my youth, you know. Came second in the all boys egg and spoon race back at the old academy. They let me keep the spoon. Had to give back the egg, mind. Matron only laid it that morning. Various works of fiction. These are most likely Ethelberta's. Aristotle preferred his scientific tomes instead. Ugh, Shakespeare. The master made me read it at school, toted old Ross. Don't mind the one with the two lovers from rival families of mongooses and capybaras, though. Co je sakra mongoose? Kapibaru vím, ale mongoose to je... Já si snad otevřu někde toto. Mám to na jazyku, neřeknu to, seru na to. A relic of the Great Frog Wars. Gilfrey was most fond of ancient history. Velká žabí válka. I say, that axe he's carrying would do you a real mischief if you got on the wrong end of it. Mě zajímá, jestli tady někdo udělají odkaz na válku mloku. Ale krabíška. Udělal dvě věci. A curious box. Oddly, it seems to be fixed in place. It appears, however, that parts of the map itself might actually move slightly. Pucle nasrat. I say, look at this, old boy. It's Gilfrey and I during our school days. Ah, those are happy times. Puberťácká žirafa, nevím. Bohužel nemám myš, a jakmile to odkliknu, jak už to nebude přiblížený, ale to je čepička jenom. Jak se tomu vlastně říká, roh? Říká se tomu rohy? Přijím pocit, že se tomu neříká rohy, a že jsem ze sebe udělal vola. The other boys used to make fun of my name. Dumple, they call me. The rotters. Kašlu na vás všechny, nejdřív prozkoumám všechny předměty. Tuhle scénu si od někud vybavuju. Vím, co se zde stane tak strašného. Hele. Let's take these with us. Indeed, it would be sheer folly to leave them. Žádná reakce? Jo. Sheer folly, because they're... Yes, I understood. Actually, I believe they're secateurs. Tasty looking. Kdyby to náhodou nebylo jasné, co se zde stane. I say, this is a most appetizing looking foliage. Ne? Nedělej to. Nedělej to. My word, this plant really does look frightfully tasty. Ne. Všichni to viděli. Oh dear, how awfully embarrassing. I do hope that wasn't an important clue. To je zajímavé, jak je tam ten pád do černa, to by tam podle mě neměl být. I really am awfully embarrassed about this, you know. Kunsten, co to je dcera? Tu jsme viděli na obrázku. To je dcera Eteberty a... Už jsem si ho zapomenout jeho jméno, to nevěstí nic dobrýho. I once knew a chap who was killed after getting trapped in one of those. Sir Bumbles II. Very nasty way to go. Chudák Sir Bumbles. Je to tady s hmyzem. To to mi zní jako... Ten efekt hudby je? To je hudby, ten efekt zvuku? Přijde mi, že to vychází, odsud, že je to směrový, což je podle mě pěkný, jestli tak fakt je. This pitcher plant is full of a nasty looking liquid. Some kind of sap, I presume. What did you call me?